Jako každé čtvrteční dopoledne vás vítám u poslechu dalšího pořadu na Férovku s mým dnešním hostem. Dnes jim dáma, čtyrnásobná mistrině České republiky ve Skvoši, účastnice nejprestižnější světové platinové úrovně PSA pro nejlepších 50 skvošistek světa, což je obdoba tenisového ATP. Nyní je ve studiu Radiožurnálu Sport, přímo naproti mě, usměvá Ana Serm. Ahoj Janičko, vítám tě ve studiu. Ahoj Bábro, moc díky za pozvání. Tak mně se do úvodu ani nemohlo vejít spousta tvých dalších sportovních i mimo sportovních dovedností a aktivit. Jednou z nich je hudba. Ty jsi vystrula konzervatoř, kytaru. Je to tak v Praze. No a koncertoval jsi v USA nebo po Americe, po Evropě jako doprovod houslového virtuóza Václava Hudečka. Jak to jde dohromady se sportem, nebo šlo? No bylo to hodně těžký, no, ale je fakt, že jsem věděla, že na pořád to ne, nebudu moc dělat oboje, takže jsem si musela vybrat po konzervatoři a teda vy. <laughs> musím říct, že zvítězil sport, protože hudba pro mě byla jak Hodně stresující, co se týče koncertů, tak hodně izolovaná, co se týče trénování, protože já přeci jenom ráda jsem mezi lidma, hýbu se a kytara mi zabírala hodiny času každý den, kdy jsem byla zavřená někde sama, takže to pro mě nebylo a po absolutoriu jsem si to uvědomila. No a přesto, jako studium hudby je nějakým přínosem k tomu sportu, nebo když to teď zpětně vidíš, bylo to? Třeba i přínosem k tomu sportu, protože tak je to přece jenom obojí o, o nějakém tréninku, drillu. O. Jo, to je pravda. No. Nějaká pracovitost určitě, soustředění, zvládání těch nervů. E, jo, rozhodně oboje mi <laughs> v obojím vlastně hodně pomáhalo. Takže to rozhodně. A tak jsem se díky tomu dostala do Prahy, protože jsem se sem přestěvala z Opavy. E, to mě za, zaujalo. Ty jsi vlastně měla i zkušenost, studovala si, začala si na Ostravské kontrolovatory. Uh -huh. Já si... Mm, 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 <laughs> e, Přečetl jsem si, že z začátku pro tebe byl šok být v Praze, že v Ostravě to bylo přátelštější. Hele, to je jsme na Ferovku. To je pravda, <laughs> to musím tady... No, je to pravda, protože mi přišlo už i to, jak je konzervatoř Pražská vlastně postavená. Ono je na několik pater, myslím si, že tam je nějakých pět pater a není tam vlastně žádný společný prostor, což ty ostravské konzervatoři bylo. Takže jsem tam měla možnost se, se poznávat prostě s ostatními kolegy což v Praze bylo trošku jiné, hodně individuální, to je pravda. A jak se teda potom dostala ke skoši? Nebo asi ne potom, to už teda <laughs> jsem to že ho zmínil začátku, tak studovala si současně, když si, když i závodila, hrála, tak tvoje začátky skoše úplně? Je fakt, že jsem začala se squashem po kytaře. Já jsem s kytarou začala v šesti letech a se squashem v deseti, protože se v tu, v tu dobu zrovna otevřelo první squash centrum v Opavě. A tak jsem, a rodiče už předtím hráli na takovém jako neoficiálním kurtu, který byl v Opavě, který byl trošku i menší, a, takže jsem to chtěla zkusit a proto jsem s tím nějak začala, no. A hráli, protože závodili, nebo jen tak jako Ne, asi, to ani nešlo. Jako ani, většina z nás. <laughs> v té době to ani zemi myslím nešlo. Jo, hráli, protože zrovna to přicházelo do Česka a bylo to zajímavé a díky tomu, díky i asi přátelům. Vlastně už ani nevím, to už si nepamatuju, jak se k tomu dostali oni. Ještě jako než budeme probírat tvoji kariéru a, a, a zůstaneme u těch začátků, proč by si teďka doporučila a, třeba nějakým začátečníkům, malým dětem squash? No... Za prvé, je to hrozně komplexní sport, ve kterém opravdu to dítě rozvíjí spoustu aspektů. Je to hodně jak taktická hra, tak fyzická. Zároveň ale to dítě musí být výbušné, ale i vytrvalé. Je to prostě strašně moc, takže si myslím, že je to super průprava i do, do čeho do čehokoliv. Prostě. A, a teď dokážeš třeba, když vidíš někoho v začátcích, dokážeš jako odhadnout, prostě jo. Ta bude dobrá, nebo ten bude dobrý. Jako... jako. Já si myslím, že hlavně je to o nasazení. Já uh, si myslím, že talent není, je, je trošku přehodnocen a, a důležité je to zapálení, ně, samozřejmě nějaká koordinace, obratnost, ale, ale rozhodně má na to skoro každý, bych řekla, jo, kdo je trošku koordinovaný. A jak se dá začít? Předpokládám, že asi. Mm, Prostě přijít do jakéhokoliv skošového centra, ale tak, no. spíš mě zajímá potom ten postupný krok. Jako... Mm -hmm. a... Já, jo, myslím si, že v Praze, já jsem to nedávno počítala, je strašně moc center a hodně z nich má školičky pro děti, takže rozhodně od nějakého 6. 7. roku už je možné začít a budou, budou se jim věnovat trenéři a nejdřív samozřejmě jsou to spíš skupinové tréninky a postupně, pokud v tom budou se zlepšovat, tak budou mít víc třeba individuální přístup od toho trenéra a tak a jsou vlastně úrovně juniorské už od 11, od do 11 let až do 19 v Česku. Už jsme tady nakousli vlastně, jak si začala, jak, jak, se dostat ke skvoši, třeba i začátečníci. Jak je vlastně složité se dostat z českých podmínek do světové tur? No, jako je to docela... Jak se to vezme? Jo? juniorská tour už je taky evropská, jak česká, tak evropská, takže člověk může, nebo ten junior může začít už docela brzo a nějak se už trochu jako rozkoukávat po těch evropských aspoň turnajích. A tam a... se musí dostat? Nebo může se přihlásit? nebo jak, Tam jak to se funguje? Samozřejmě většinou se tam hlásí ti nejlepší, co jsou v republice, aby... Jinak by to asi nemělo úplně smysl pro ně, ale jo, tam se prostě přihlásí, samozřejmě musí mít nějakou jako licenci v Česku a já už si to popravdě ani moc nepamatuju, jak to probíhá na těch juniorských evropských turnajích, ale potom, když dosáhne těch 19 let, tak může pak navázat teda na profesionální turu, co což je to PSA. A to už je, je to teda trošku jiné, je to mnohem víc autonomní, člověk je opravdu odkázan sám na sebe, není to, uh, už se ti organizátoři tolik o něj nestarají, ale, ale já jsem to zvládla, tak to zvládne každý. A když, když se dostaneš, ty, abychom to uvedli, teda do, do té PSA se dostala, uh, kdy, je to vlastně teďko nedávno, tuším, protože je to pro nejlepších 50 tenis, pardon, z světa. Je to tak? Nebo? Uh, vlastně já si teď to je pravda, že teď asi od Covidu nějak se začínám dostávat na ty největší turnaje, ale na PSA už jsem dlouho. To je vlastně žebříček, kde kdokoliv, kdo si koupí licenci s jako uh, světovou, tak je na tom žebříčku. A pak A, jsou různé úrovně? Mh, pak jsou různé teda dotace těch turnajů od pěti od 3000 5000 dolarů až po ty platinum, které jsou nějaký třeba 150 tisíc dolarů dotovaný A postupně podle žebříčku se dostává na ty nejvyšší. A aby se dostal, aby se dostal na ty platinum, tak potřebuje být tak top 50 na světě. A to se mi podařilo třeba jako před, já nevím, před několika měsíci. A je to uh, je to pro tebe asi předpokládám důležitý, protože tě to umožní jako poznat a, a změřit síly mm -hmm. s uh, těmi nejlepšími. Přesně, přesně. To byl vlastně můj cíl, jako dostat se k těm nejlepším, protože já i na, uh, i na juniorských turnajích třeba ten nejprestižnější byl British Junior Open a na ten jsem se já třeba nikdy nedostal, hlavně asi z finančních důvodů. A vlastně teď v neděli odlítám na British Open, což je platinum turnaj, takže je to pro mě takový jako pro taková meta to byla, no. A je to, je to strašně super se setkávat s těma nejlepšíma na světě. Jak to funguje? Je to třeba obdoba toho, už jsem v úvodu zmínil, že to obdoba turné nebo žebříčku ATP v tenise. Mm -hmm. Vy máte placené ty výjezdy, nebo musí si to člověk financovat pořád sám, když už se dostane do tak? jako elitní společnosti. No je to vlastně, v tenise si myslím, že si to taky financují sami, akorát mají trošku jiné už finance na to, ale člověk si musí, nebo hráč si musí zaplatit tedy letenky, ale potom už od prvního kola má nějaké prize Takže většinou, i když vypadneš v prvním kole, tak máš pokryté alespoň ty náklady a když se zaštěstí, tak jako i něco ti zbyde. Takže většina... Uh, letenka je na tebe, ale hotel bonus je uh, hradí organizátor, takže hotel je, hotel je zaplacený tou organizací. A víš, na kolikát místě žebříčku si? Já? Teď to vím. <laughs> na 38. <laughs> Já jsem se tady napsal 37. takže proto Aha, nebyl tak, jsem si stoprocentně jistý. Proto tak to snad třeba příští měsíc uvidíme. <laughs> A je to pro tebe velká motivace se posouvat nahoru tím, že bříčkem kam míříš? Já je, popravdě jako před covidem, já jsem ještě se vůbec nedostávala ani na ty Platinum turnaje, takže to bylo e, e. No to bylo, vůbec jsem si neměla představit, že by někdy byla top 40. Česká skvošistka Anička Serm se eh, dokázala dostat na 38. místo žebříčku PSA. My jsme před písničkou eh, toto nakousli, eh, dostal jsem vynadáno, že <laughs> jsem nenechal Aničku rozebrat přesně kam míří, tak dávám ti prostor. <laughs> Tak to úplně nebylo, ale můžu to vlastně <laughs> rozvinout. A bylo to teda, já jsem se tam dostala i díky tomu, že během covidu na spoustě místech a ve spoustě ve spoustě zemích se nemohlo hrát, ale já jsem v té době ještě bydlela ve Francii a tam se ty podmínky začaly uvolňovat trošku dřív a organizovali se tam nějaké profesionální turné, které mi umožnily teda získat nějaké body a díky tomu jsem se posunula blíž teda tomu místu, které už mě dostalo na ty největší turné. Takže jsem toho vlastně využila, kdy někteří nemohli závodit, já jsem měla to štěstí, že jsem mohla. A, a jaká, ta konkurence je asi obrovská, tak jaký jsou tvoje ambice? Moje ambice jsou, já, popravdě já jsem hrozně spokojená s tím místem, kde jsem teď, ale, ale rozhodně vidím, že je možný se dostat takhle vysoko, takže rozhodně je možný ještě dostat se dál a motivuje mě to k tomu opravdu zapracovat na tom a, a dostat se třeba do top 35, ale to už je opravdu... To už je opravdu hodně vysoká úroveň. No, tak věřme, že se dostaneš. Mě zajímá ta cesta na ty turnaje. Je to čistě tvoje jako záležitost? Nebo máš nějaký tým kolem sebe? podporuje tě s vás, nebo jak je to? V Čechách? v Čechách máme štěstí, že nás nebo ty nejlepší podporuje Česká asociace, takže i to mi umožňuje být v menším stresu, co se týče jako finanční, finančně a díky tomu jsem mohla teda pokračovat v tom skvaši, takže to je velká podpora ale jinak teď naštěstí už na těch větších turnajích jsem většinou i v plusu, ale rozhodně jako s tenisem nebo s, s, takými sporty se to srovnávat vůbec nedá. Je to těžký třeba být v takovéto pozici a vědět, že prostě když člověk, já nevím, na tom turnaji vypadne opravdu v tom prvním kole, tak nebude v plusu. Je to něco, co třeba ti nikdy v své kariéře potkalo, že jsi začala o tom přemýšlet, nebo <laughs> Ani ne, což je zvláštní, ale, ale, vlastně my jsme na to asi tak zvyklí, že, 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 je to něco, co bohužel nás nepřekvapí. Ale mimo, já si myslím, že spousta hráčů mimo hraní těch turnajů tak taky třeba koučuje a má nějaký další, nebo máme ligy taky, které jsou dobrý, dobrým zdrojem příjmu, hlavně pro kluky teda, což je škoda, protože je fakt, že holky mají míň příležitostí a doufám, že se to bude teda měnit, ale Jo, často, bohužel, je to tak. Aničko, ty už si tu zmínila, že v tvém životě si upřednostila skvoš před kytarou i díky tomu, že si ráda mezi lidmi. A jaká je atmosféra mezi skvošistkama, skvošistama na té nejvyšší úrovni? Mm -hmm. To je... To je docela zajímavá otázka. Jo, je tam samozřejmě nějaká rivalita. jo, a Snažíme, myslím si, že si čím dál víc uvědomujeme, že je potřeba více zaměřit na tu mentální stránku a nějak jako. Uh, uzdravit tu, tu, soutěživost mezi hráči, aby to ne, nepřerostlo na nějakou jako lidskou úroveň potom a vlastně respektovat toho protihráče, ať je lepší nebo horší. A na tom se pracuje. A dokonce PSA začala jako nadaci na tohle, jako mentální zdraví, což je super, super krok a myslím si, že je to je dost důležitý, protože třeba v tenisu vidíme hodně tu rivalitu a uhum. nevraživost mezi hráči a to si doufám, to doufám, že tak ve skoši není. A je to uh, takové, jakoby, shodnou se na tom ti nebo jak, jak tomu, jako tady k té nadaci třeba, nebo tady k těm projektům, uh, třeba ti nejlepší. Uh. Překvapivě i ti nejlepší mají hodně podobné věci, se kterými zápasí, jo? což je jako třeba izolace, nebo takový přesně jako nevědě, jako hraní, i si na něco, ne, nebýt úplně autentický, tyhle ty věci řeší spousta hráčů na všech úrovních. Jo? Takový podezřívání možná i, nebo No, uh, <laughs> No, a třeba zajdete spolu na kafe, nebo nebo znáš se velmi dobře, nebo s některýma, nebo prostě, jo. Mm -hmm. Pak e, proti ním nastoupíš, jo. Tak je, e, jaký to je? Jo, no, e... Jo, myslím si, že napříč to, to těm, že bříčkům jde vidět hodně jako přátelství, je tam spousta takových skupinek, který spolu tráví hodně času na, na e, turnajích a dokonce se stává, že hrajou i stejní členové rodiny, což v top teď, top 15 nebo top 20 na světě je, jsou dvě sestry, nebo vlastně dvě sestry z jedné rodiny, potom dvě sestry z druhé a ty proti sobě taky musí o tom nastoupit. Takže tohle to i vlastně ukazuje, když tyhle e, to zvládnou, tak to zvládnou, jako zvládneme hrát i proti kamarádům. Hmm. Squash a jeho dnešní podoba na světové úrovni. Já jsem někde se dočetl, že je vlastně těžký skoro ukončit tu výměnu, jo, že už se z toho stávají takový šachy, prostě hodně <laughs> taktický, tak... A, je to tak, no, hlavně nedá před několika, já nevím, jestli dva roky už to je, nebo tři roky, se snížil ten, což je jako přední, ta lišta, co jestli víte, jak vypadá skošový kurt, tak na přední stěně je dole taková lišta a když se to dá balon pod ní, tak je to out. A tím, že se sníží, tak tím pádem... Takže taková základní čára v tenise. Asi to, asi, asi <laughs> Jo, ale tím pádem jako ty výměny jsou další, protože se dělá méně chyb. A člověk musí pokrát, pokrýt větší terén. Takže rozhodně ta fyzická stránka šla, šla hodně nahoru. Fyzická příprava taky. A ty, ty zápasy jsou hodně dlouhé. A proč se to udělalo takhle? Jako na, na čí poput to bylo? Nebo proč hmm, to, to změnilo? to musím říct, že to nevím. To nevím. Možná, možná právě si začali uvědomovat, že, že to... Vlastně tím, že ten sport začal být čím dál víc fyzicky náročnější a tím pádem sportovci byli čím dál víc fit, tak to potřebovali ještě trošku stížit. Jo, takže byl čím dál tím víc fyzicky náročnější, tak ho udělali ještě víc. Přesně, aby, aby jako by oni si mysleli, že tím zkrátí ty, ty výměny, protože ten člověk z toho tečka, což je jako prostředek kurtu, to bude mít dopředu dál, ale... Ti hráči se tomu přizpůsobili a ty zápasy jsou v podstatě stejně dlouhé. A co na to diváci? Máte nějaký, jako, nějakou zpětnou vazbu tady na to? Je fakt, že málo kdy se setkávám s někým, kdo o zkvošení nic neví, že by přišel jako zvenku a přišel se podívat na zápasy, takže úplně nevím, ale je fakt, že jako vidět na život ty zápasy je opravdu pro ty lidi ohromující, že ta, ta fyzická stránka toho a celkově prostě to, je, my vlastně jsme na stejným terénu, takže se musíme sobě vyhýbat, je to opravdu, je, je tam spousta věcí, na který člověk musí myslet, který se musí naučit a pro diváky je to... Já jsem snad někde to četl, zajímavý. že je to taková čtyřstovka hmm. uh, jako v atletice, ale do toho člověk ještě musí hrát s míčkem. Přesně, do toho musí hrát, musí se vyhýbat, je to opravdu, je to, je to hrozně náročný sport, to rozhodně. Nakousli jsme vlastně změnu těch pravidel uh, a, a jak dlouhé ty výměny můžou být. Uh, nesouvisí třeba i ta změna s, s touhou s, dostat sport na olympiádu? Jo, rozhodně s se asociace jak Světová, tak tak PSA snaží udělat ten sport atraktivnějším a dokonce je napadlo i hrát, protože většinou hrajeme na tři vítězné sety, což znamená, že maximum setu je pět a chtěli to dát jako na dva vítězné sety, což maximum bylo tři, aby to bylo teda atraktivnější i pro diváky, kteří třeba ten sport úplně neznají. Takže jo, je možné, že i tahle změna přišla kvůli téhle snazete, pravda? A, a Asi je to hloupá otázka, ale a, a, i ty by si asi hodně přála, aby Squash se na Olympiádu dostal. Eh, rozhodně, ale je fakt, že už se snaží ten sport tak dlouho, že už je to teď takový, jako. No, i, i, i mezi sportovci se na tom neschodneme, vlastně, jestli tam chceme být nebo ne, protože očividně ta Olympiáda nás tam úplně nechce a je, je to opravdu těžké vždycky překousnout to zklamání. Hmm. Už několikrát jsme tady zmínili fyzickou náročnost, psychickou náročnost. Mě zajímá ta psychická, protože opravdu je to asi sport o taktice, o nějaké připravenosti mentální. Tak mm -hmm. jak ty jsi na tom? Jsi třeba nervózní hráčka nebo jsi jako zvládáš naopak vypjaté situace dobře? Já popravdě čím dál líp, protože teď navíc věnuju i mentálnímu coachingu. Dělala jsem si i kurzy na to, abych se stala mentálním koučem a samozřejmě to beru i jako vůči sobě. Snažím se tedy aplikovat ty věci, které se učím i, i v mé přípravě a v mé kariéře a musím říct, že se mi to daří, že těch nervů je tam Míň, ale vlastně doteď, těch 20 let, co hraju, tak jsem byla opravdu vždycky hodně nervózní před zápasama. A mrzí mě, že jsem si to uvědomila až teď, jak jsem si to mohla celou dobu užívat a ty nervy mě hodně jako držely zpátky. A, a, a fyzicky, a, jak, jak vypadá trénink? A, nebo jak, jak třeba teďka v téhle době, kdy se vlastně pohybuješ mm -hmm. nejvýš na žebříčku, co se pohybovala, tak jak trénuješ? Já trénuji. Každý pět a 6 dní v týdnu jednou denně skvoš a, a maximálně jednou denně a zbytek je teda nějaká fyzická příprava, ale je fakt, že pro ten skvoš je fyzická příprava dost náročná, protože je to tak komplexní sport. Člověk musí být hodně výbošný, zároveň ale musí být vytrvalý a takže je tam spousta, spousta různých tréninků, které tam musíme jako do toho dostat a většinou ta fyzická příprava se dělá přes léto když teda není samozřejmě covidem změněna sezóna a nehrají se zápasy i, i přes léto. A, a máš nějakou skupinu, s kým trénuješ, nebo trénuješ sama, nebo s trenérem? Já jak? teď, já jsem vlastně trénovala na všech různých místech na světě a v poslední době teď po, po přesunu do Prahy trénuju hlavně sama a s Lukasem, teda mým manželem, který je taky profesionální skošista. A občas uh, mám taky tré, tréninky jako individuální s trenérem, Petrem Steinerem z mého klubu Modrý svět, ale hlavně si ty tréninky vedu sama už teď. Ty jsi studovala na Sorboně, Když žila si ve Francii mm -hmm. se svým manželem, také profi už už si to zmínila, tak jak vzpomínáš na ten život ve Francii, co se no. týče možná i studia i, i, i toho z No, jako co se týče studia a, a života, tak hodně nevyspytatelný, protože stávky, samozřejmě stávkama proslula Francie, tak jsem málem se nedostala ani na mé závěrečné zkoušky na, na Sorboně, protože stávkovali zrovna jako MHD. Ale... Byly ty žluté vesty nebo to ani ne, to ty ne. žluté vesty to byla další věc. <laughs> ale ne, takže jo bylo to docela zajímavé a je fakt, že bydlet u, Frant, u Paříže bylo hodně, hodně na mě asi moc. jo, Je to prostě strašně velký město. Ale co se týče skoše, to bylo super, protože je tam hodně skošových hráček, se kterými se mohla trénovat, a takže ty podmínky tam byly bezvadný. A to studium samozřejmě bylo taky bezvadný. A teď jste se teda přesunuli do Prahy a, mm -hmm. a plánujete tady se zdržet déle? Y plánujeme, ale člověk nikdy ne. <laughs> neví nás to, my jsme tak jako globální pár, že nás prostě pokud budeme mít pocit, že nás to tahne jinam, tak a mě napadá, vy turnaje máte společný, nebo takže teď můžete už... spolu cestovat? Nebo... Mm, teď už jo, protože díky tomu Lukas už je dlouho v té top 40 a já jsem se tam teď teprve dostala, takže se dostáváme na stejný turnaje, které jsou často spolu, takže to je fakt fajn. Takže i to je, ta přidaná to je, hodnota to je, toho. Je, že... To je velká přidaná hodnota, i když během covidu kvůli covidovým bublinám jsme nemohli ani být na stejném pokoji, ale, ale aspoň jsme mohli tam letět spolu. Teď mě napadá, nechci teda úplně mluvit hodně o covidu takhle na závěr ale squash byl asi zrovna hodně postižen, řekl bych, mm, protože mm. tak jsou to většinou komerční centra, že jo, které byly aspoň u nás, teda pokud vím, zavřené, tak mm. jak, jak to teda bylo? Bylo to těžké, jak už jsem říkala, bylo, pro mě bylo dobré, že jsem byla ve Francii, kde se to otevřelo dřív a navíc ty velký turnaje e, taky začaly dřív než ty menší. Jo? Ví, nejvíc asi to poškodilo hráče, kteří byli právě top třeba os, 80 a níž. Takhle už na závěr ty vlastně vypadá, nebo nevypadá, je to tak, že ty si hodně cestovala, jazyka znala. Dokázala by si představit, že třeba to, co si ve světě viděla ve zkouši, že by si v budoucnu předala tomu českému, nějakou mm -hmm. funkcí třeba, nebo nějakou ně, něčím, kde bys mohla ovlivňovat to dění? Jo, určitě, určitě bych chtěla se nějak podílet na, na tom růstu skvoše v Česku a přidat právě tomu třeba ten mentální přístup, jako ten mentální coaching, ale jo, myslím si, že mám co nabídnout a uvidíme, kam to bude pak směřovat. A tak jsi mi říkala mezi vstupy, jaký je tvůj program na následujících dních, asi je to teda hodně nabité, tak to, no. nám řekni, nebo posluchačům hlavně řekni, co no, tě teď, teď čeká. Teď mě čeká nejdřív teda British v Anglii, potom turnaj v, ve Francii, potom zase v Anglii, Manchester, Irsko, uh, Mistrovství Evropy v Holandsku a na začátku května New York TOC, což je Tournament of Champions. Tak to byla uh, Anička Serm, česká skošistka. Já vám moc děkuji za pozvání. A od mikrofonu <laughs> Radionálu Sport se loučí Vávra Hradilek.